Jak se stojí zdravotnictví v Plzeňském kraji? Tak to proberu s hejtmanem Plzeňského kraje Josefem Bernardem. Dobrý den, pane hejtmane. Dobrý den. Tak otázka zásadní, jak si stojí plzeňské zdravotnictví? Já myslím, že dobře. Z hlediska poskytované zdravotní péče naši občané mohou být v klidu. My prakticky neřešíme po celý rok žádné vážné stížnosti na poskytovanou zdravotní péči. Notabene ani nás nikdy nepotkal žádný soudní spor, což jakoby se v těch ostatních krajích poměrně často stává. Takže z hlediska zdravotní péče jednička s hvězdičkou. Trošku nás trápí hospodaření nemocnic, to se musím přiznat. Tady se už tak chlubit nemůžeme, protože v tom minulém roce jsme dopláceli na provoz našich nemocnic 310 milionů korun. Uveďme pro pořádek, že Plzeňský kraj provozuje 6 nemocnic, kde všude. A jsou nějaké, které byste vypíchnul, na které jste obzvlášť hrdý? No tak určitě klenot našeho snažení, tak je Klatovská nemocnice, to je naprosto špičkové zařízení, které je srovnatelné s podobnými typy nemocnic na západě. Kvalitní personál, řekl bych dobře motivovaný tým, takže to je asi taková naše špička, na kterou jsem pyšný. A myslím si, že Klatovská nemocnice jako taková je jedna z těch, které budou v budoucnu hospodařit s nulou, nebo respektive možná i s mírným ziskem. Tam ten trend je dobrý v tom, že přibývá klientů, to znamená, roste nám výnosnost ze zdravotního pojištění a na druhou stranu se nám tam daří eliminovat některé náklady, takže o Klatovský špitál určitě nemám starost. Podobně jsou na tom Domažlice, tam nás trošku trápí víc teď personální situace, ale opět zařízení, které je na velmi dobré úrovni, relativně nová nemocnice. Už méně se ze stavem areálu nemocničního mohu chlubit, například v Rokycanech. Postupnými krůčky se zlepšuje rok od roku, ale Rokycany jsou asi nejvíce podinvestované dnes a tam napřeme naše úsilí, tam budeme určitě hodně investovat. A protože se na nás dívají i obyvatelé Rokycan, tak se samozřejmě za ně musím zeptat, co s tím budete dělat se stavem Rokycanské nemocnice? My jsme požádali vedení holdingu zdravotnického a vlastně i vedení Rokycanské nemocnice, ať připraví jasný plán investiční. Oni ho mají, ale my bychom chtěli, aby ho trošku ještě inovovali a aby se ty částky na investice v Rokycanech zvýšily. To je asi jedna z mála věcí, kdy jsem sám přitakal k tomu, že někde bychom měli vydat víc peněz. Ve všech ostatních rezortech se snažím být v opačném gardu. Musím zdůraznit jednu věc. My teď ve spolupráci se zdravotní radou, což jsou lidé, ty nejlepší kapacity, které máme tady z fakultní nemocnice a naši primáři z vybraných oddělení nemocnic, tak se snažíme nastavit to nové působení Rokycanské nemocnice v budoucnu. A do té doby, než to bude, než budeme vidět, které oddělení bychom tam například chtěli ještě vybudovat, tak ten front office chviličku musí posečkat. Takže otázka, kdy by se mohlo začít modernizovat? No, v letošním roce určitě začneme se zázemím Rokycanské nemocnice, prádelná, kuchyně, kotel, to jsou všechno věci, které už se tam hodně zanedbané stavu, prakticky ze 60. let. A jak řeší Plzeňský kraj nedostatek zdravotnického personálu, který ostatně trápí samozřejmě celou Českou republiku, ale tím, že jsme příhraniční kraj, tak nás o to víc. Tak jakým způsobem to řešíte? Asi tam ten faktor toho příhraničí také působí, ale nemyslím si, že víc než v jiných krajích. Já si myslím, že je potíž v tom, že nemáme koordinaci řízení zdravotnických zařízení v celé zemi nebo například v kraji. Jedna nemocnice státní, to je fakultní, mimochodem, ta má pětinásobné objemy než všechny krajské nemocnice v celém kraji. Pak máme nemocnice soukromé, typicky Primavet, například v Plzni. Pak máme nemocnice městské, například Sušici nemocnice. No pak máme těch 6 krajských nemocnic. A ta koordinace činností, kdo, co, jak bude dělat. My se o to teď snažíme sami, ale snažíme se to udělat takovou tou přirozenou metodou, pojďme se domluvit. Ale je jednoznačné, že by tady nějaký koordinační prvek měl existovat ze strany státu. To je jedna věc, která tu špatně podle mého názoru funguje. A potom ještě jednu věc si zdůraznit. My na počet obyvatel, na 1000 obyvatel, máme stejně lékařů jako v Německu. Německo je mimochodem jedno z nejlépe hodnocených zemí v oblasti poskytování zdravotní péče, silná ekonomika. To problém není. Počet doktorů je stejný na 1000 obyvatel. Problémem je struktura lékařů. My máme o 30% víc lékařů v ambulancích. To znamená, nám se dostává více lékařů v ambulancích, ale v těch nemocnicích, kde potřebujeme zabezpečit neustálou péči 24 hodin denně, tak se nám nedostávají.
No a co dělá Plzeňský kraj pro to, aby stabilizoval lékařský personál? To je úplně jednoduché. Dobré pracovní prostředí, zvyšování platů. Víte, že jsme v minulém roce přidávali 10% tarifů, v letošním roce v lednu jsme opět přidali 10% tarifů lékařům a zdravotním sestrám. No a ve vybraných lokalitách se snažíme zajistit například i byty, ubytování pro lékaře a zdravotní sestry. Vraťme se ještě k investicím. Chystá v nejbližší době Plzeňský kraj nějaké opravy nebo rekonstrukce zdravotnických zařízení? Jistě. V letošním roce chceme do našich nemocnic investovat zhruba 60 milionů korun, přičemž jsme chtěli investovat i do Klatov. Tam pořád ještě nemáme tu péči pro klatovské sjednocenou v tom novém areálu. Ještě pořád jsou buňky a tam je hodně někde pavilonu ve městě. Takže ty chceme dostat do jednoho areálu, tak aby to bylo komfortnější pro občany. Ve Studě tam chceme poměrně zásadně zlepšit oddělení lůžek dlouhodobě nemocných. Budeme rekonstruovat jídelnu a kuchyni. No a velké investice nás určitě budou čekat v Rokycanech. Tam se nevyhneme kotelně, prádel na další zázemí. To je zázemí, které je ze 60. let, je naprosto nevyhovující a nedůstojné 21. století. Téma zdravotnictví jsme probrali. Děkuju moc, pane hejtmane. Není zač.